Hasy Kalsolan jsou omítky na bázi románského vápna. Je to nový trend sanačních omítek. Hasyt Kalsolan byl vyvinut na sanaci poškozených omítek, na zdivu zatíženém vlhkosti a solemi a také do oblasti soklů a pod úrovní terénu. Jedná se o vysoce kvalitní řadu omítek, které jsou čistě přírodními stavebními materiály s jednoduchým a spolehlivým zpracováním. Hasyt Kalsolan je systém pouze pro dva produkty. Vždy záleží na stupni zasolení, vlhkosti a dle tohoto zatížení se sanační omítky Hasyt Kalsolan vzájemně kombinují nebo se aplikují samostatně. Na silně zasolená a vlhkosti namáhaná místa se používají maximálně dvě omítky, což je pak snadnější při navržení, plánování a rychlejšího zpracování než u klasického sanačního omítkového systému. Hasyt Kalsolan se dá použít na všech objektech, nejen na chráněných památkovou péčí. Tyto omítky jsou čistě vápené na bázi románského vápna s certifikátem VTA. Přírodní hydraulické vápno je jednoznačně vhodné pojivo při ochraně památek a tudíž i pro sanační omítky. Její nezdílnou výhodou je rychlá a snadná aplikace. Omítky na bázi románského vápna jsou známé svou vysokou přilnavostí na vlhké podklady. To znamená, že není nutné na zdivo již provádět žádný nástřik čili špric. Očištění zdiva je možné pouze vodou a technologické přestávky mezi jednotlivými vrstvami se výrazným způsobem extrémně zkracují. Hasyt Kalsolan SF je malta k vertikálnímu utěsnění s románským vápnem. Je to jeden materiál pro oblast základů a soklů. Dá se použít jako těsnící omítka, soklová omítka, malta do spár. Taktéž má vysokou odolnost proti vlhkosti, vysokou odolnost vůči solím a proti mechanickému zatížení. Hasyt Kalsolan SF a jeho doporučená omítková skladba do oblasti soklů. Soklová část fasády patří k velmi exponovaným částem stavby. Často, hlavně při rekonstrukcích a renovacích objektů, jí není věnována dostatečná pozornost. Sokl stavby přiléhá těsně k okolnímu terénu, okapnímu chodníku nebo jiné zpevněné ploše. Následně je namáhán především ostříkující srážkovou vodou, sněhem, mechanickým pohybem osob, vzlínáním vody z podzákladí, a to hlavně u starších staveb, které nemají dostatečné hydroizolace. Voda odstřikující z chodníku nebo voda vzlínající z podzákladí v sobě může obsahovat rozpuštěné soli, a to hlavně v zimě, kdy se solí chodníky, které společně s nízkou teplotou poškozují omítky soklů. Abychom těmto negativním jevům zabránili, je nutné věnovat důkladnou pozornost odpovídajícím skladbám při realizaci staveb. Níže vám jednu nabízíme. Kalsolan POR a Kalsolan TOP jsou sanační a vyrovnávací omítky s románským vápnem. Nyní můžeme použít pouze dva materiály na kompletní sanaci vlhkostně a soli zatížených objektů, a to s certifikátem VTA. Tyto omítky se dají použít jako vyrovnávací, jádrové i štukové. Tloušťka jedné vrstvy je až 40 mm, jsou přirozeně odolné proti vlhkosti, mají vysokou odolnost vůči solím, mají vysoký obsah vzduchových pórů, do kterých se následně soli ukládají, mají vysokou paropropustnost, obsahují vlákna, mají certifikát VTA,
Jednou z nedílných výhod je zkrácení technologických přestávek mezi jednotlivými aplikacemi, a to na 2 až 3 dny. Hasit, Calsolan Top a Calsolan Por a jejich omítkové skladby dle zatížení vlhkosti a obsahu solí. Pro zaručení spolehlivé účinnosti a dlouhodobé životnosti sanačních omítek je nejprve vhodné provést vlhkostní průzkum, který určí úroveň vlhkosti, zasolení a příčiny daných vlhkostních poruch zdiva. Následně je třeba řešit příčiny vlhnutí zdiva vhodnou metodou a až poté přistoupit k úpravě povrchů a následků způsobených vlhkostí. K tomuto jsou vhodné právě sanační omítky. Skladba sanačních omítek se liší dle úrovně zasolení a vlhkosti ve zdivu. Proto je nutno při navrhování sanačního omítkového souvrství vycházet z vlhkostního průzkumu a optimalizovat složení souvrství každého daného objektu na míru. Při aplikaci sanačního omítkového souvrství je třeba dodržet předepsanou skladbu, technologické přestávky a podmínky aplikace dle technických listů. Níže vidíte doporučené skladby omítek Calsolan dle jednotlivého zatížení vlhkosti a solemi. Hasit, Calsolan, omítky na bázi románského vápna jsou doporučovány pro vlhkostně a soli zasaženými budovami, a to jak v chráněné památkové péči, tak i pro rekonstrukce.